Půjdem spolu do Betléma, štědrý večer nastal a další známé koledy zněly před vánočním podvečerem na prostranství před domem dětí a mládeže. Příjemné melodie v podání dětského flétnového sboru pod vedením pana učitele Gomboše přilákaly k poslechu kolem jdoucí diváky, kteří se tak mohli v předvánočním schodu alespoň na chvíli zastavit a vychutnat si atmosféru radostného očekávání Vánoc. Následovala řada pohybových vystoupení dětí ze zájmových útvarů krůček, taneční hýbání a krok za krokem. Posluchači se pohybovali do rytmu pěkných melodií a vystupující odměňovali potleskem. Nechyběla ani ukázka moderního tance a street dance. Krásnými vánočními koledami podpořili příjemnou náladu podvečera také žáci Markéty Lipšové-Wagnerové. Slavnostní fanfáry pak ohlásily, že je čas přesunout se do dvora domu dětí a mládeže, kde byl odhalen originální Betlém. Podle charakteristické kresby jistě mnozí poznají, že autorem Betlému je mladý kralupský spisovatel a kreslíř, autor dětských knížek o kralupských strašidlech Jindřich Havlík. Jeho Betlém je netradiční tím, že postavičky jsou ze současnosti. Je třeba netradiční v tom, že panenka Maria má zimní lyžařskou bundu, Josef se opírá o kočárek, oslík má autosedačku a Ježíškovi přinesl pastelky jako dárek, například bobr. Takže jsme se snažili, aby ten Betlém byl veselý, byl příjemný a bylo se na co koukat. Já jsem strašně milo překvapený, je to velmi hezký, ještě jsem to tady nikdy takhle neviděl. Moc pěkný nápad a hezký stvárnění. Tam jsou tak vtipně jakoby uspořádaný ty zvířátka a je to prostě takový klasický Betlém a je to hrozně hezký. Zajímavě ty postavičky a i vzhledově se mi to moc líbí, ten Betlém. Jak dlouho bude Betlém v domečku vystaven? Tak ke shlédnutí bude do 10. ledna, takže kdo bude chtít, určitě na dvoře domu dětí a mládeže srdečně vítán. Trochu skřehlé diváky na závěr ještě rozehřála ohnivá show Martina Topinky. Tradiční předvánoční akce v režii Dom dětí a mládeže se opět vydařila a poskytla účastníkům příjemný sváteční zážitek.